reagujeme na malé děti. My ale si netroufneme na velký youtubery, my reagujeme na malé děti. A když si troufneš na velký youtubera, tak co si dokázal ty, vole? To. Nic, prostě jenom reagovat na Hogiho a Datla. Čuráci jsme, kurva. Pobodat bychom se měli. Přestaň reagovat na malé děcka, kurva. Vem si doubit třeba Datla. A pak ten samej týpek, vole, u Datla. Nic to nedokázali, vole, nic. Tam ještě ne. Can you save my heavy dirty dick? Ještě ne, dobře. Co ti jebe, já jsem jinej slušňáček teď, ne, ale... Takhle bys ani neřekl, že jdu hejtit malý děcka. I'm calling the crossfire. Čau, já už tam u další reakce. Jak je to možný, jsem tady opět s Nixem? Wow, kdo by to byl řekl? Já to nechápu, jak je to možný. Ten člověk, kde se tady ten člověk furt bere? Čus. Každopádně dneska tady máme opět reakci na vámi doporučený cancer. Máme tady opravdu hodně toho, jak můžete vidět nahoře. A my se podíváme hnedka na prvního. Ten se jmenuje Fielda 14. Jo, sestřih z Equalandie. Ten asi... Tam nemohl být, vole. Ne, podle mě. IQ, ne? No však jo, IQ, to má to 14, to je ta 14 v jeho jméně. Protože 14 mu určitě není. Tak třeba to je rok narození, family friendly. Asi ho máma hodně vykrmovala, sestřih z procházky. On ne... Ne, proč, vole? A teď tam bude, ahoj všichni. Hele, tím jezdím do školy. Jezdíš jiným. A podobným. Hele, to je Hogi. Hagi. Ne, on má pěti, co? On má pěti dveře, viděl. Tak já čekám, co se tam bude dít. Zatím prostě stojí na místě a doslova se rozlíží okolo. Já dostávám rakoviny. Dvě, čtyři. Za chvíli. Hele, točíme tam... reakci, bude tady zase ask, vole, byla jsem v Motola. Ne, tentokrát tam bude můj ask, vole, byl jsem v Motole. Na šestý chemoterapii jsem plešatej a umřu. Top 5 Inter, co... Inter, co jste mohli? Top 5 Top... a Inter. Top 5 na mém, to nejde, vole, když jsi stupidní a... Nebude. Ty vlady tady má 10 videí předtím. Nebudeme hejtovat, teď jsme... Vlog z Bob... Power Director, jo? No to už je, já jsem to... To je to top video jedno, to je to top 5. To je to top intro, no. To bude na prvním místě tohle. Ne, na druhém, tam bude ještě lepší určitě. Ty vole, ta hudba. To je nic, co dostal copyright strike, vole. Musím jak střihnout. It's been a long dick with your pussy, my friend. Dobrý, to nemá cenu na to ani reagovat, vole. Stop! Zvednutí činky, to je ono, to je přesně to, na co chceš reagovat prostě. Takže čau, já jsem Filadečka na zále. Ta hudba v pozadí, píme kván. Jak už jste si určitě přečetli názvu, tak dneska to bude 100 zvedů téhle činky. Není, to nemůže myslet vážně. No, víš, jak mají psi do držky takovou tu kost, vole. To bude zvedat ze země, vole. To má úplně stejnou váhu jak tohle, no. Ty vole. A on to dokrát zvedne, ty vole. Ještě jednou rukou, no, ty vole, to je fajn. Bobouma si to dá, ne? Celý kluk, vole. Pojď, to dá. Já mu věřím. 24 FPS. Haló. On fakt nemá vyšší kvalitu. To má 360. Zvedání z rychle. To jsem neuhod, já bych se to taky rychle dával, ty vole. Já bych to schválně... Já jsem měl chuť to počítat, ale... Hej, ten jeho pohled, to je dead inside úplně. Já si vole. Hej, proč to vlastně dělám, kurva? Já jsem retardovaný. Já si vole. Já jsem spadl v porodnici asi. Asi jo, vole. Má rakovinu, nemá vlasy, vole. Oh, ten byl v Motole. Já si vole. Asku. On se u toho nudí regulárně, prostě. Bude tam něco jinýho už. Jak jste viděli, tak jsem jich opravdu udělal 100. Protože chvíli jsem tu činku vydal takhlec, pak takhlec a pak takhlec. Tam toho hodně vidím, no, ten rozdíl. A to asi furt viděl, no. Musí, prostě a ten, kdo věří, tak jsem za něj moc rád, protože já neužiju. Ale tak ty, co mi nevěří, tak... Maminka říkala, že lhát se nesmí. Takže já vám věřím. Takže Česko nelže. Já vám nelžu. Ten pocit, když to má tak půl kila. Ale jinak to máš pěkný edit. Tam je edit. Na úrovni a pak jenom...
na nějaké úrovni. Tohle je prostě jen kokot. Dobře, dobře to jako. Já se nevím, jak to zakončit, no. Co je na tom edit, kurva? Kdy se tak ty čuráku? My jsme se nepodívali. Víš, jak jsi nasral do držky? Konec s YouTubem a další video začnu natáčet. Konec a pak... Ten konec YouTube se... A pak nakonec si řekl, tyvaj, ale bez těch YouTube money, kámo, já nepřežu. Já jenom natáče dál. Nenatáčej. Má vyrendrovaný, no. To jo, no. Jak to má tak 6, vole. Dobrou? Dobrá zpráva, jo. Dělal to ze srandy, chápeš? On to ale dělal ze srandy, ty tomu vůbec nerozumíš. Chápu, proč chceš umřít? Ne. Takže takhle, jestli pod tímhle videem budou komentáře, že oni se snažej, si vás najdu a vykuchám vás, vole, zaživa, vole. Protože tohle není kurva snažení, ty vole. Co je na tomhle snažení, že uděláš to, jak si hraješ s autíčkama, nebo s, já nevím, s traktorama, vole. Dej to pryč už. Nevycházeli. Nevycházeli, jo. Ahoj lidi, já jsem Naty a vítám vás z mého dalšího videa. Všichni čekám intro, vole. Jak se natáhnout ty jiné views? Chtěla ukázat nudes na nápad. Oni tam nejsou. Oni nejsou, úplně do piči, nemám. Protože to bylo trošku těžký se mnou a teď budou už vycházet. Ty o tom musíš životě hodně. Ticho. Jsem tě říct, že ona je těžká, to já nebudu. Budu taky natáčet pro vás. To mám slibu. Mám špinavý nohy, měl by se sumejt. Musím, ty vole. Píčo, zase. Miluju, když taky natáčej. Dneska to mělo být takový seznamovací video. No, seznámili jsme se, že jsi jako tady, no. Ty jo, já jsem toho viděl v tom novém bytě. Máme jídelný stůl. Ona to točí v kuchyni, tam budou žrát a ona prostě čau lidi, já jsem velká youtuberka, pičo. A dneska tady žerem. Dneska žerem jídlo. Oblečení. Oblečení. A nejhezčí je toto. Jo, ten okap. Nádhera. Líbí se mi ty mraky, no. Už od ní nebyl lepší. Ukaž, kde bydlíš, no, ať si pedofilové můžou pěkně najít. A... Stačilo by vám to? Jo, stačilo. Slibuju, že dneska zítra... Slib mi, že skončíš s YouTubem. Ty spíš slib, že skočíš, vole. To je ten malý patro, to je tak první patro. Hned zítra bude video před jedním rokem. Kde je video, kurva? Na ty! Ty jsi lhal, ty cuňu. Ty lžeš! Já jsem čekal na to video. A ono tady není. Dítě s... Pere s kamerou. Máma se prala stále. Teď ty si lhem, jo? Nechci tě potrat, nechci ho. Já jsem ti říkal potrat, ne. Já jsem ti říkal do buse. Byla docela jednostranná bitka, no. Já bych řekl, že KO, vole. Čum je reakce, vole, cringe. A čum to je, to video je cringe, protože čum tady to video, vole. Nějaká piča si dá na hrty, vole, flašku, takže je úplně vyjebaná. Kočka chodící, vole, vyjebaný kokot. Mám to postižené, on zíká, vole. Ale on aspoň netočí videa, vole. Jo, ten logik. Maminka tam říže mi. To je logik, že jo, no jasný. Jo, to je od Benatara tam, to se peru nějaký ty kurvy, vole. Dobrý, dej to do piči. A dám jich 3 roky, srdce dětem, teď už jedno máj. Myslíš, že jich mohu mít víc, ne? To bude smazal, ty své věci. Co ani nedivím, vole. Autoškola s bosem, ty veš, upětovat. Když se to přiučil aspoň. Veď? Dej tam mé dárky, mě zajímá, co takovej potrat skoro nedostal jako dárek. Třeba rakovinu. Já bych to předdržil třeba. Jako rakovinu. Tohle jsme teďka mohli vidět, jak to bylo kvalitní videa, mé dárky. Já jsem domů, nebo jsem venkám? Donu, to se. Jedno. Podle názvu. A tak vám už to jdu ukázat. Teď ten bude menší střih. Jak se to pouze? Kde se ten střih dává? Tady nikde není napsáno střih. A jedna z prvních... Víte, tam nebyl, ne, ten střih? Byl. No. Na PlayStation 2. Tady je jedna. Vidíte? Jaký je dneska rok, ty? Kde to je točení? Malý právě. 2017, hry na PlayStation 2. Jako,
Jo, hry na PS1 a 2 byly super, ale... 4 roky zpátky. To bylo k tomu, to byla ještě... Protože když vytvářejí aplikace do mobilu, vole, jako je krokoměra, tak tam nevyrábějí něco, co by tě prostě zabilo. Jako třeba jméno rakovinotvorný děcko, nebo cringe děcko třeba. Ne, tebe, že by to zabilo. No jo, ale že by se aplikace tak jmenovala, že prostě jo, koukáš tak... Autodestrukce, jo. Tady, z čeho jsem měl snad tu největší radost, no zatím jsem z toho poskládal jenom kousek, ale koukněte se, si to šlo zrovna dvakrát. Já už vím, co budu dělat, já budu taky natáčet, jsem dostal k Vánocům. Nic, to bude minutový video, protože já dostávám jenom peníze. Ale nedostal jsem normální šupky, ale tady... Dej to do píči. Kimberly. Taky jsem si to... Kimberly. A tady to je můj novej pozdrav. Já vím. Je to i to video krátký, ale zatím to je jediný, co natočím. A nikdy by mělo být za pár dní další video. Takže doufám, že se vám to bude líbit a u příštího videa zase příště. Takže čau. To vyplo. Ne. Na to nejde zareagovat, jo? Recenzia na repráček. Repráčik. Sledovatelov, je to so mnou vlastně Derby na jeho kanále. Čau. Vítajte. Ja som jeho brat, dneska na takom netradičnom mieste, konkrétne Audi. A volá... Tady... Nejenom, že selhala výchova, to je jedna vec, jo, ale... A oni sú postihení oba. Ja především, no teď selhala výchova, to Audi, buď toho mají půjčený, není vůbec jejich, protože sedí vzadu, takže asi není jejich. Kdyby je viděla matka, jak tam sedí, tak instantně vyběhne, zmrdí, vole, vypadni mu tam tak. To a s viděním, vole. Takže je tu s vami Hennessy a Derby. Takže pojďme na to, čo... Hennessy, on taky točí? Si mluv v Minecrafte a nevieš natáčet. Prostredníctvom Bluetooth. Telefon chvíľu po polnoci, povedz mi prečo mám zodvinu teba, volažo... Díky tomuhle přesně vím tu kvalitu toho repro... Ty kokot, jak říkala to jméno? Opačný skok. Ne, Ty vole, tady někdo objevil funkci reverse. Ty vole, ve Vegasu, oh shit, ty len hambu robíš Slovensku, radšej netoč nič. Tak hambu robí Slovensko, víte. Chutná kahier na mobil. Ty žereš ty hry, vole. No? To je, jsou Slováci, třeba tam žerou, vole, kameny. No tak to jo. Jdu se kále. Koko to změnil na číští, to neví, jak to vypnout, ne? Ty jsi potrát, ty vole. A pak na to vyskočí, ty skurvený čůráku. Dvě minuty videa a on to dokázal, ty vole. Ninja. Ten tlustej určitě ne... No. Čau, já jsem pan Problém. To říkal i táta, vole. Tak to je problém, tohle no. A tohle je nové video s ninja. Ten dlustej je ninja. Ne, tak on... Čus! A dneska je to jako vykle s ninja. Další challenge. Yeah, challenge! Challenge. Všeho challenge, jakoby. Máme, no. Máme splnit prostě 4 challenge. Že jo? Ano. Jo, 4. První challenge. Je koňar challenge. Pak tady máme matonku, pepsinu, nějakou sirup a tekutej cukr. Děkuju, Natko, že jsi mě zachránila. Jo, děkuju, že jsi mě zachránila asi 10 vteřin života. Aby s***ní fakani, posuňte si to příště trošku víc doleva, ať ten tlustej tam je aspoň trošku vidět. Nebo kupte větší kameru, když už má 300 kg. Dejte do píči, nebo dostanu rakovinu, vole. Tyhle, bej tam já proti němu, tak rozeběhnu. Takou bych mu cáknul na tu držku, ty vole. Domluvka. Domluvka, no. Domluvka. Tu se hnusí lidi. Tady to je taková omluvka spíše, než je takový video klasické. Protože to minulé video jsem odvádal. Čusky hnusky lidi. Tamto video bylo velmi trapné. Tak udělám pozdrav Čusky hnusky. Abych to všechno zachránil. To zachrání, ty vole, ty koko. Představení mý stránky. Takhle je to fakt úplně jednoduchá stránka, tady je, co právě natáčím. Není náhodou pod... Je tam link na ní, jestli to tady není, vole, taková mimo. Ta... Tady je... No jasný, Wix site, no. Takový ty zadarmo, že jo, pro... Ale sojovej superník, kdo tohle oboje... Natáčet proti oknu je opravdu dokonalý nápad. Žere rychlej.
No on to sežere rychle, člověk se tváří úplně už nadšený z toho. Už jednou budu potřebovat se vyfotit, tak ne, že bych se vyfotil takhle, jak stojíme teďka, jak se otočil a tak se vyfotil. Jo, protože tam seš líp vidět, no, tak víš co. Tak čau, já jsem Pechy a tohle, no, vítám vás u tohle videa. Tohle bude video ochutnávky. Kámo bráchu, ty už bys ochutnávat neměl. Z nějakých potravin. Ti roste bradis. Ti roste bradis. Protože jsem to zkoušel natáčet a on přišel chytře táta. To je v píči. A dostal jsem přes píču. Ty dáváš videa na YouTube, no tati. Tati, to je moje ochutnávka. Asi vole. Přelečel půlku místnosti, vole. Tam tak mu zabavil kameru, vole, to natáčí na nějaký tablet. Protože teď tak kleslej se ani podívej úplně, jak mluví, ne? Úplně no, přišel táta, no. Dostal jsem tak brutálně přes píču. Tyvo, on má ty emoji, vole, poštářky, co? Chutná jak hovno. Kousne a prostě není to žvejkačka, že to drží přes sebou hromadě. To bude možná, protože to není žvejkačka. Ale... Já jsem si vzpomněl toho kritika čokolády. Jak to minul to rozbaloval. Ale jo, je dobrá. Je dobrá, šel dál, vole. Ulovil si takovýhle stvr, takovýhle klucíček. Ale jo, je dobrá, vole. Au. Teď mu vypadl zub. Nedávaj tam dalšího videa, vole, mě to nezajímá. Ale já nevím teda jak v Mladý Boleslavi a tady těch mrtkách, ale víte, že hokej se hraje na ledě. Já jsem s tím neviděl člověka hrát hokej na zahradě. Já jsem to fakt do teďka neviděl. Viděl jsem hrát tenis nebo pinkání, jsem si pinkal jako malej vole v obarách, jo. To jsem viděl, to je normální, to ti aspoň přihraje zpátky a dá se to odpinknout. Ale no, hokej na zahradě. Takže on je tam všichni zamrdá do hajzlu a pak je nenajde, no, vole. No právě. Tam někdo vole vzadu na zahradě. Au! Co se tam seká, vole? No a mě teď zezdolo, když máš dvě brady, ty píčo. 1:15, já jsem zahodila mobil. Já jsem zahodila mobil. Ne, že zahodila mobil, ona ho zahodila. Já jsem ho hodila a za. Za ní, vole, třeba. Hodila ho za. Dneska to je zero video s jako líčení, ale já jsem nelíčen nikdy v životě. Jako jo. Já jsem nežil v životě, jako jo, absolutně v životě jsem se nikdy nepil, ale jako občas pijem a pijem chlastací challenge. A když tak, kdybyste ho nějaký věděli, aha. Kdybyste věděli, že třeba uměl chlasta, tak... Alkoholici skurvený, vole. Klesá nám počet alkoholu na video. Ano. Tady je ta řecká mrtka. Hnusný jako kot. To je ten jelení lůj, ne jenom, to není. Ty vole. Víš, co jsem si vzpomněl? Hej, víš, co jsem si vzpomněl? No. Jaký to video, jak je ta ženská na tom předním okně, jak je těma nohama, až na ten kafr. Ten kafr, vole. Nádhera prostě. Jak se ještě usmála, čum na to, jo? Nech se usměje. Yeah. Ten zvuk do toho. Já zdechnu. Hej, mě bolí celý tělo zas. Jak se pohří? Dá poznat infarkt, že tě brní levá ruka, že jo? Něco s levou rukou. Jak v teorii rokel třeba, jak jsi držel pravou úplně. Držíš špatnou ruku. Ah. Ten stream si můžete určit z čehokoliv. Co by byl? Kreativ, survival, minihry, cokoliv. To jde teď až od tady tý verze, víš? Jo, to zdříš. To nikdy nešlo. Ne, mobizen, 50 fps, ale video má 4, vole. Prostě nějaký kokot ukazuje, vole, to, jak prostě nějaký novinky v Minecraftovém mobilu. Co tam napsal? Aspoň ví, že je čurák. Tady je vidět, proč se mu seká mobil, že jo? Tady ty mrtky na klávesnici, vole. Nejvíc jsou zavirovaný, no, vole. Teď si to řešil v nějaký známý klávesnici, vole, vir. Já vůbec ani napíču z tohohle čuráka. Čumná, teď ty experti, chytáš se na pravý straně, nech si chytáš se na pravý straně. Ne, to je zrcadlovka. Zrcadlový efekt. Dokážeš si představit, že díky tomuhle videu někdo získal 5 odběratelů. Já jich řekl, že spíš kurva hnusný tlustý zelí, ne? Zelíčko, no. No to zelí moc nežere. Výpečky se zelím. Že on žere jen ty výpečky, jo. Není ho slyšet. Hej, ale dokážeš si představit, proč si někdo si řekne, tyho, ten má dobrý video, já mu dám odběr. Ty bublinky jsou kulaté. Já nevím, jestli to je jako kulaté jako v debilně, anebo cute, vole. Kulaté. Ty jsou ale kulaté. Kulaté. Tak se podívej, kdo to napsal, viď? Piško dceru, no. Ah.
oslovoval se 5 odběratelů. To není oslova, to je informačka. Dneska jsem si pro vás připravil informačku za... na, za 5 odběratelů. Ona ani... A má 5 dislikeů, vole. Když nemá 5 odběratelů, do píči. Co lžeš, ty smrde? Tyhle, to tě doma naučíš, že nemáš lhát. Lhát se nemá, vole. Dnes je den, kdy mi umřelo morče. Dneska si dávám rap, pořídím si krásné kleště. Dávám si rap jako MC Cadillac. Teď přijde menší copyright. To si dávám hnedka teďka, ale můj fotr si myslí pravý opak. Dávám mu hranice, popelnice, jitrnice, pleskanice přímo před nosem. Zvoní mu zvonek krásně za rohem. Říká... Tohle to má 6 lajků. Takže dámy a pánové, tady Lukáš Zapadlo. A Michal Šika. Ano. A dáváme tady vlogísek na náměstí. Já přečím, jestli tady ten je retardovaný. Já jsem to chtěl říct, vole, jestli tenhle je retardovanější nebo ten druhej, vole. Tady z nich je víc postižený, ty píčo. Jak nejkavičí čuráci, vole. Oh, dobrý, ty. Tak tohle to byla celá dnešní reakce. Doufám, že se vám reakce líbila. Pokud se chcete více takovýchto reakčních cancer videí. Co ještě zabít. Jo. My se známe pro tuhle reakce loučíme, doufám, že se vám reakce líbila. Rozhodně posílejte další kanály, ale to je prosím něco normálního, nejenom retardovaný dětku, který natáčí pod televizi počítač nebo něco telefonem a žádné podobné věci, prosím. Jo, followujte naše Instagramy, Snapchaty a Instagramy, Snapchaty, Facebooky, jo, přesně tak. Jo, a Twitch můj, jo. Twitchečka TV, no nech se na týma E. Přijedu jakože škrrr, tomu brrrr, zhledovej jakože brrrr. Wow.